Já bych Sandru představil zase jako členku našeho uskupení Red Button. Možná trošku z toho interního prostředí. My ji říkáme Sun. A je to pro nás sluníčko, protože ona vždycky přináší do každého setkání, do vztahu, do meetingu, které třeba moderuje, ten pozitivní přístup. To, jak se na ty věci můžeme dívat z různých stran a jak se můžeme zamyslet sami nad sebou a zase být třeba o kousek lepší. Takže Sandra si prošla své korporátní zkušenosti, svůj život, jestli v komerčce, v modré pyramidě, ale teďka pracuje i s řadou firem a snaží se právě pomáhat lidem vnímat to, co je kolem nich a pomáhá jako takový firemní doktor nastavovat ty lepší vztahy, dávat naději, že se s těmi situacemi, které někdy se zdají beznadějné, ještě dá něco udělat a taky se zamýšlí sama nad sebou. A pro ty zamyšlení chodí za různými lidmi i přesahově. Se vím, že byla v Peru a že brzo zase do Peru směřuje, ale teď nedávno právě absolvovala krásný pobyt v Nepálu. A co jí přinesl Nepál, jak ji ovlivnil právě v tom hledání těch důležitých věcí v sobě, ale i pro její okolí, tak o tom nám teďka povypráví. Takže, Sandro, máš slovo. Tak děkuji, Zdeňku. Hezký večer vám všem. Já zapnu za chviličku sdílení obrazovky. Vlastně to, co mě překvapilo, jak moc si nás hezky sladil s Martinem, protože Martin mluvil o spoustě témat, kde já jsem si říkala, toto mám taky, toto mám taky, akorát já to nemám z pohledu vědy, ale z pohledu svých vlastních prožitků, toho, co jsem si osahala, protože jsem zjistila, že spoustu věcí víme a známe, ale dokud to nějak neprojde tělem, tak to je pořád jenom teorie a je to něco, co nežijeme. Takže tak, jak Martin říkal, teď nejsem v rovnováze a mluvím o rovnováze, tak já budu mluvit vlastně o 24 dnech, kde jsem byla ve velké nerovnováze. Možná proto, abych se mohla zpátky do nějaké nové rovnováhy vrátit. Pokud budete mít otázky, klidně se můžete ptát průběžně. Není to cestopis, je to spíš reflexe nějakých mých zážitků, prožitků. Říkám to vlastně poprvé nahlas, takže Zdeňku děkuji za tu možnost a možná i sama sebe občas překvapím, tak uvidíme, co z toho vznikne na konci. Tak jdem na to. Začnu asi nejdřív tou faktickou stránkou. Bylo to dohromady 24 dnů, byl ten období, byl říjen, vlastně ty období, kdy se dá cestovat do Nepálu, tak jsou prakticky dvě, od března do května a od září do listopadu, kdy tam je období, kdy neprší nebo není příliš velká zima. To, co jsme měli, nebo kdo nás doprovázel, tak bylo 6 nosičů. Měli jsme jednoho místního šerpu, což je vlastně povinnost mít někoho, kdo zná to místní prostředí. Nás bylo 9 účastníků. 4 jsme se znali, já s manželem jsme vzali ještě naše sousedy, ale zbytek party byly vlastně úplně cizí lidi, takže jsme se tam tak seznamovali průběžně. Měli jsme vlastně ten, kdo nás všechny propojoval, tak byl náš guide. Když jsem tak pokoušela propočítat, kolik jsme toho ušli, tak to bylo zhruba 20 tisíc výškových metrů a zhruba na dýlku to bylo nějakých 350 kilometrů. A fun fact je, že já jsem vlastně první den zjistila, že moje tělo nefunguje na tady ty výšky, délky. A naučila jsem se dopovat tím jediným, co tam měli, Snickers a Mars. Takže těch jsem měla 3, 5 a v nějakých extrémech i 8 denně, ale to se mi snad podařilo jenom dvakrát. Takže tam ta zdravá strava moc nebyla, ale myslím, že to nevadí. Tak. Nefakticky. Myslím, že jsem v životě nic tak těžkého nikdy nezažila. Vlastně nevím, jestli ještě zažiju. To, co mě překvapilo, tak byla ta neuvěřitelná zima, která byla vlastně pořád. Já jsem standardně nosila nějakých 6 až 8 vrstev na sobě, nahoře, a bylo to vlastně jako nekonečné. Bylo to i přes noc, protože vlastně v těch lodích, kde jsme bydleli byli ubytovaní, tak tam se netopí. Víc než 10 dní jsem neviděla teplou vodu, protože prostě tam nebyla možnost, a když už by možná i byla, tak bych se pravděpodobně nesvlíkla.
Nejsem horal, takže na rozdíl od ostatní posádky jsem vlastně byla taková, jako bych řekla, nejmíň cvičená. Dobrá zpráva je, že jsme přežili. Vlastně to zní jako vtip, ale potkali jsme českou posádku, kde bohužel jeden člověk nepřežil, takže on to zase až takový vtip vlastně na konci dne není. To, co mě překvapilo, je, že jsme za těch 24 dní nezažili ponorku, že jsme vlastně zvládli všechny naše prožitky a těžké okamžiky vlastně poměrně s grácí. Před měsícem bych řekla, znova nejedu. A teď dodávám asi teda, uvidíme, jak to bude. Moje cesta začala reálně někdy v únoru tohohle roku, protože jsem řekla, že já tam nejedu. Že je to něco, co mě nezajímá, že to není můj sen a že tam nechci. Chvilku jsem si to říkala pro sebe, pak jsem to říkala nahlas. V nějaký moment jsem se odvážila to říct i mému manželovi. Pár týdnů před odletem to slyšel dokonce, protože jsem to řekla tak hlasitě, že to nešlo už přeslechnout. To, co bylo zajímavé, že se ve mně odehrávalo, bylo, já to vlastně nechci a jdu tam kvůli tobě. A v nějaký moment jsem si uvědomila, že to není vlastně jako kvůli, že to není oběť, ale že tam jedu vlastně s láskou k tomu mému muži, protože jsem si říkala, že to je vlastně něco, co on má rád. A bylo to zajímavé, jak se mi to v té hlavě přerovnávalo. To, co tam teď vidíte, tak jsme v Katmandu, kde probíhá přepočítávání peněz, rupí a tradiční vítání místním guidem. Když jsem byla v téhle revoltě, tak jsem si uvědomila, že když člověk má jednu možnost, tak je vlastně v pasti. A je to jako když někoho zaženete do kouta a chcete, ať reaguje. A vlastně tak jsem si strašně dlouho připadala, jako bezmocný člověk. A pak jsem někde slyšela, že lepší jsou dvě možnosti. A problém je, že dvě možnosti, buď a nebo, zůstat, odejít, nebo jet, nejet, tak to je dilema. Vlastně jako zase máte pocit, že ať se rozhodnete pro jedno nebo pro druhý, tak se tam něco bude dít vlastně jinak, než byste potřebovali. Tam to nekončilo, ten citát. Tři možnosti jsou volba. A to bylo vlastně něco, co mi dalo ohromnou lehkost. Takže já jsem zhruba 14 dní vlastně před odletem, kdy jsem se pořád mlela tam a zpátky, pojedu, nepojedu, nechci tam, chci tam, co když umřeme, neumřeme, děti a různé výmluvy. Tak jsem vlastně si uvědomila, že tak, jak Zdeněk zmiňoval Peru, tak jeden z těch peruánských šamanů bydlí vlastně originálně v Nepálu, bydlí akorát na druhém kopci a já jsem myslela třetí možnost. Já vlastně můžu jet za ním. Já můžu letět do Nepálu s celou tou skupinou a prostě se jenom odpojím. A světe divce, ale to, když člověk má na výběr a má tři možnosti, které jsou realizovatelné a reálné, tak najednou přestanete vzdorovat a rozhodnete se tak, jak potřebujete. Takže to moje rozhodnutí bylo docela jednoduché. Tady máte jednu fotku z cesty. Já jsem jela. A ta otázka pro vás, a já tam občas mám takhle otázky i pro vaše zamyšlení, je, jestli vlastně vy někdy jste v situaci, kdy máte pocit, že nemáte na výběr. Já to hodně často potkávám u svých klientů, kteří říkají, hele, já jsem prostě v práci, nemůžu odsaď odejít, protože mám hypotéku, mám děti, mám tohle a jsem v pasti. A já jsem si vlastně tady u té mé skoro 10měsíční příhody uvědomila, že my nikdy nejsme v pasti. My si tu past děláme sami v hlavě. A já jsem přeborník na to dělat si pasti sama pro sebe. A tenhle zážitek byl tak silný, že jsem si uvědomila, že vždycky potřeba najít nějakou cestu ven. Tak otázka na vás. Co je to, co vás limituje? Jela jsem z cesty, co mě tam nejvíc zaujalo, tak bylo, že přesto, že ta země je extrémně chudá, tak oni si to dokážou ten život užít nějak jako jinak. Tam nepotkáte ošklivý auto, všechny jsou takhle vyzdoben, vymalovan dokonce i traktory, který tam jezdí uprostřed bláta, tak mají vlaječky, jsou pomalovaný, vyzdoben. Takže to bylo něco, co mě tam jako hodně bavilo, jak oni si dokážou vlastně dělat radost i maličkostma. Tak, obrázek z cesty. Další téma, který mě tam provázelo,
tak byly domněnky. Šla jsem si zpátky pak pro knihu Čtyři dohody, abych se nad tím trošku pozastavila. Nehřešte slovem, no tak tam jsem hřešila hodně, neberte si nic osobně, to mi tam taky nešlo. Nicméně domněnky byly nejhorší. A dělejte vše tak, jak nejlépe dovedete, to myslím dohoda jedinou, kterou jsem tam byla schopná splnit. Nicméně ty domněnky bylo něco, co mě vlastně provází asi celý můj život. A vždycky jsem si myslela, že to je o tom nedělat si domněnky o cizích lidech. A zjistila jsem, že to vlastně platí i sám na sebe. Že když si člověk dělá domněnky, představy, a já jsem snílek, idealista, takže já jsem vždycky v nějakých snech, tak že to vlastně nedává smysl, že nás to v nějaký moment začne brzdit, anebo nám to nedává náhled na realitu. A tady jsme jeli do Namče, nebo šli do Namče, a jedna z těch mých domněnek, když mě vidíte, jak tam jsem oblečena, přitom jsem mluvila o zimě, tak byla o tom, to byla taková fantazie, že každý večer tam budu sedět někde v lodži, bude zapadat to sluníčko, já si přes tu mikinku nebo svetříček, který tam budu mít, přehodím teda tu péřovku, kterou mi nám říkali, že bychom měli mít sebou, kdyby tam byla večer zima, a budu si tam zapisovat všechny jako poznatky, který mám, protože ty cesty budou krátké. Tak to se nedělo. Vlastně se nedělo téměř nic z toho, co se mi ten první den, dva, tak jako potvrzovalo, jak idylická ta cesta bude, jak krásně bude probíhat, jak se budeme bavit a pak budeme se smát. A první reality check nastal vlastně velmi záhy, kdy jsme zjistili, že nelítají letadla a že my cestu, která trvá 30 minut, musíme absolvovat 2,5 dne autem a autobusem. A nicméně jejich silnice jsou trochu jiný. Tak já se pokusím pustit ty videa, abyste si dokázali představit, jak tam zhruba probíhá ta přeprava autem. Pro dokreslení, tak v tom autě jsme seděli na zadní sedačce s kamarádkou, respektive jsme tam seděli čtyři vedle sebe. A to, co nás zastavilo, tak jsme tady vedle. Ježiš, teď jsem to přepla. Já to trochu stumím. Seděli jsme vedle sebe vlastně tři lidi a protože jsme byli čtyři, kdo měl sedět na zadní sedačce, tak já jsem celých těch 8 hodin seděla se s roztaženýma nohama dole a ona seděla přede mnou. Takže ty podmínky tam opravdu byly o dost náročnější, ale vlastně to byl pořád ještě začátek cesty. Takže reality check byl hned na začátku. Tak, další domněnky, který jsem si tam vytvořila, tak byly vlastně ještě před odjezdem, protože já většinou, když někam jedem, tak já se úplně moc nestarám o to, kam jedem a jak to tam bude vypadat. A tentokrát jsem si říkala, že svého muže překvapím a že se podívám na nějaké fotky, abych věděla, jak ty kopce vypadají. A našla jsem tohle. Takže jsem řešila, že já teda na ty velké kopce, protože tam byly dva výšlapy, jinak to byl trip vlastně kolem třech pasů, třech sedel, tak jsem říkala, že na ty velké kopce nejdu, protože tohle to já rozhodně absolvovat nebudu. A máme dvě děti a přece jenom někdo z nás musí přežít. Další domněnek a vlastně fantazí, která mě provázela, a nejenom mě, byli jsme vlastně tři ženy, který jsme každý večer seděli, a protože jsme byli čtyři ženy a šest mužů i s naším guidem, tak my čtyři jsme si vždycky sedli. A ta jedna, která tam byla před rokem, která už něco podobného absolvovala, tak věděla, jaký to je spát ve stanu. My ne. My jsme prožívali jenom tu zimu, když už jsme přišli do těch vyšších metrů výškových na těch lodích. Jenom pro představu, já jsem se ráno budila s hromádkou kapesníků, protože jsem tam pořád měla rýmu, který byly totálně zmrzlý. Přestože jsme měli spacáky do minus 20, já jsem se vlastně nějaký moment i přestala slíkat do těch spacáků, tak ta zima tam byla fakt pekelná. A představa, že budeme spát ve stanu, tak to bylo něco, co jsem si jako nedokázala představit ten další level, jak moc to bude hrozný. A tak jsme vždycky seděli kolem té čtvrtý z nás a společně jsme diskutovali a pořád jsme se ptávali na to samé a představovali jsme si, jak to bude hrozný, jak budeme mrznout, jak budeme vyčerpan, jak budeme celou noc nespat, protože už teď to bylo hrozný. A zase to byla jenom nějaká domněnka, nějaká představa.
tady to byl druhý pas, kdy jsem zase ráno viděla, že sněží. Byl to vlastně jediný den, kdy jsme měli ošklivo, tak se rozjelo v hlavě, co všechno vlastně se jako bude dít, jak to bude šílen, ale vlastně se nedělo nic. A já jsem zjistila, že něco jsou domněnky, něco jsou nějaké naše představy, které máme, které si vytváříme. A něco jsou strachy, které máme. A to, co vlastně jsem tady zjistila, tak je, že já vlastně vím úplný půlový o tom, co bude za hodinu, o tom, co bude zítra, za rok, o tom, jak to kdo má. Že jediný, co můžu, tak je, když to jde, tak se zeptat. Když to nejde, tak to prostě prožít. Zůstat v tom, co se odehrává. Vlastně u strachu mám dojem, že všichni z nás máme někdy v nějaký moment strach. Občas slýchám takový to, neměla by se zbát, nebo lidi by se neměli bát, nebo musíte se zbavit svých strachů. Myslím, že to nejde. Jako reálně hluboce to nejde. Ale šahla jsem si na odvahu. A zjistila jsem, že odvaha není nebát se. Odvaha je dělat věci, když máte strach. A to je něco, co mě vlastně baví, protože jsem zjistila, že v tom jsem docela silná. Já dělám spoustu věcí, ze kterých mám strach. Ale možná to je právě ta odvaha, která mi teď dodává tu ohromnou sílu, jenom vědomí toho, že to vlastně takhle funguje. A otázka na vás, tak v mezičase. Paralyzují vás někdy domněnky? Vedou vás do nějakých slepých míst? Jak to vlastně máte s domněnkama? Jak si je vytváříte? Jak vás ovlivňují? Další téma, který mě tam potkalo, a vlastně je spíš takový veselý, než by bylo vážný, tak byla improvizace a nelpění. My jsme měli velmi podrobný plán, velmi přesný plán. My jsme věděli, kde budeme spát, kam půjdeme, kam dojdeme, kolik to bude metrů, kolik to bude hodin. Rozpis byl úplně obrovský. Měli jsme tam spoustu rest dayů, měli jsme tam spoustu kratších dnů a bylo to fantasticky naplánované. Tady se mi podařila vyfotit mapa, nevím, jestli vidíte, jak tam mávám teď tou myší, a ty tečky naznačené, tak je vlastně jako tam, kudy jsme šli. To znamená, my jsme vycházeli, původně jsme měli vycházet z Lukly, ale šli jsme, nebo jeli jsme vlastně z toho Ramenčapu, právě kvůli těm letadlům, který nelítali, pak jsme šli vlastně doleva jenom pro inspiraci nebo pro zajímavost, tak tady je Mount Everest a vlastně sem někam chodí lidi do base campu. Takže chodí vlastně většinou z Lukly a otáčejí to tady tím směrem. Takže ta trasa, kterou jsme šli my, tak byla téměř bez lidí. Potkávali jsme denně malý desítky lidí. Pak když jsme se napojili na tu Everestovou cestu, tak to jsem byli překvapen, protože to byly stovky lidí za hodinu. Tak to je vlastně taky taková jako zajímavost, co mě tam překvapilo. Nicméně k našemu plánu. To, co nás zaskočilo, já tady takhle na pozadí pustím, nechci vás ochudit o zážitek, jak zlítá letadlo na nejnebezpečnějším letišti světa. Tak my jsme měli cestu jasnou. Z Katmandu odlítáme. V Katmandu jsme zjistili, že letadla nelítají, že lítají z Ramenčapu, což bylo pár desítek kilometrů, ale v nepálském tempu. To znamená, že jedete vlastně de facto půl dne nebo půl noci. Takže jsme se přepravili do Ramenčapu, kde jsme zjistili, že letadla nelítají ani odtamtud, že je špatný počasí, že nelítají už 4 dny a neví, kdy začnou lítat. A to, co mě přišlo fascinující, tak je, že když jsem viděla množství lidí, kteří tam čeká, vlastně kteří říkali, že tam čekají už několikátý den, a teď my jsme věděli, že my nemáme čas, my to nemáme jak zrychlit. Tam nejde úplně jako uhnout z té cesty. Tam vlastně můžete pak jenom jako škrtat anebo se vracet. A to, co my jsme udělali, je, že jsme se dohodli, že škrtneme všechny ty volné dny, a že najdeme autobus a přejedeme tak, aby jsme mohli zahájit tu cestu do Lukly pěšky, což znamenalo teda ty 2,5 dne navíc. Tahle ta improvizace nám trvala zhruba 75 minut od té doby, co jsme přijeli na to letiště a zjistili jsme, že to, kdy poletějí letadla, tak se vlastně neví. Takže to bylo něco, co mě hodně zaujalo. Já
Já teď na chvilku zmlknu, abych si užila taky to vzlítání letadel. Doufám, že se vám to neseká. To byl jeden z mých největších zážitků. Domněnek a strachu o tom, jestli tam zemřem, jsem měla samozřejmě spoustu. Ale nehoda se tam stává prý zhruba tak jako jednou, dvakrát do roka, tak jsem si říkala, že ta pravděpodobnost by byla příliš vysoká, kdyby se to stalo zrovna nám. Když jsem nad tím zpětně přemýšlela, tak jsem si říkala, co to vlastně jako je ta improvizace, protože já mám dojem, že jsem ve své práci dobrá. Že to, co nejvíc dneska dělám, když Zdeněk mluvil o tom, že školím, já vlastně moc neškolím, já spíš dělám workshopy, provázím firmy těžkýma situacemi a sice mám nějaký plán, vím, kam jdu, vím, kam chci dojít, stejně jako tady jsme to věděli, ale já vlastně nevím, jak budou ty lidi reagovat. Stejně jako na horách nevíte, jaký je počasí a musíte se tomu přizpůsobit. Tak to mě vlastně přišlo hrozně zajímavé, jak se mi tahle ta paralela tam propsala v tom pracovním i v osobním životě a tak nějak mi ukotvila tady ten princip, jak moc důležitý je nelpět na tom, na co jsme si naplánovali, jak moc je důležitý umět měnit plány, měnit rozhodnutí, mít svůj směr, kterým jdeme, ale přizpůsobit se, prostě zareagovat tak, jak je potřeba. Mimo to nám se stalo, že jsme měli den jeden navíc, který se stal jinou naší další improvizací. A šli jsme do basecampu Amada Blamy. Já tady zase na pozadí pustím, jenom abyste viděli, jak probíhá rozloučení s lidma, který další den odchází vlastně na ten výstup, protože Amada Blam měří 6800 metrů a je to vícedenní túra, tuším, že to jsou 2 až 3 dny, kdy, když je dobrý počasí, tak se ty lidi dostanou nahoru a dolů. Protože krom toho, že musíte nahoru, tak stejně dlouho jdete i dolů a není to úplně o to jednodušší. Takže díky tomu, že jsme trošku improvizovali, tak jsme vlastně strávili den tady. A možná i proto říkám, že nevím, jestli se tam někdy vrátím nebo ne, protože ta hora nás učarovala natolik, že je možný, že možná si ji někdy vylezeme. Ale nebudeme předbíhat. A otázka pro vás. Umíte improvizovat? Děláte to? Děláte to rádi? A jestli ne, tak co vás drží v tom, abyste se drželi toho, co máte naplánovaného, co máte ve svých scénářích? Velmi osobní téma moje je o srovnávání se. Byla to další vlastně velká kapitola, která mě provázela hodně na začátku té cesty a čas od času mi vyblikla v hlavě. Zjistila jsem, že pořád potřebuju řešit, jaká jsem. Myslím, jestli jsem první, jestli jsem poslední, jestli zdržuju, jestli nezdržuju, že jsem měla trénovat, že nemůžu, že už to nezvládnu. A tohle mi tam vlastně v té hlavě jelo třeba celý den, když jsme šli. A nejvíc se to dělo právě tady, když jsme vystupovali na Reno La Paz. To bylo vlastně první sedlo, takže já jsem vůbec netušila, co mám čekat. A to, co se ve mně odehrávalo, byl ohromný vztek, vzdor. Já jsem byla vzteklá na svého muže, Lukyho, na celou tu skupinu. Proč mě nechávají poslední, proč na mě nečekají? Na Honzányho, to je náš guide, který naplánoval takhle debilní výstupy. No, v neposlední řadě na sebe. Proč do prčic furt tohle to musím řešit? K čemu mi to je? A vlastně, když tam tak jako ťapete, tam ono to tady moc není vidět a vlevo jsou vidět takové schůstky, ty byly prostě jako nekonečné, jo. Po těch schodech se vlastně jako chodilo mnohem hůř, než jako po normálním kamení. Tak jsem tam takhle šla a najednou mě přeběhl takový starý pán. A já jsem vlastně si uvědomila, že já vlastně nevím vůbec nic o lidech, se kterýma se srovnávám. Já vlastně znám jenom sama sebe. Já nevím, co je jejich příběh. Já nevím, jak to mají. Já nevím, jak trénujou, kolikrát tam už byli, nebo jestli to je jejich životní cesta, nebo jestli jsou nemocní a přišli si tam třeba uzavřít nějakou svoji životní kapitolu. Já vlastně nic nevím a pořád se srovnávám a pořád hodnotím, jestli jsem
první, druhá, třetí, pátá, poslední. Pořád si něco vyčítám. A vlastně tam je něco zase, to je to z těch knih. Já to vím, že každý máme vlastní tempo. A teprve až když tam jste, tak si to uvědomíte, že to je úplně OK, že můžu jít svým tempem a je to úplně v pořádku. A to, co mně přišlo nejvtipnější, je, ono to je vlastně všem úplně ukradený, jestli jdu první nebo nejdu, jestli jsem poslední, jestli na mě čekají nebo nečekají. Protože to je moje tempo. A já jsem jediná, komu to vadí, jaká jsem, nebo kdo to řeší. A to bylo něco, co mě vlastně pomohlo i do osobního pracovního života. Takový to, když koukáte na sociální sítě a řešíte, jak se lidi má, jestli jsou úspěšní, neúspěšní. To vlastně fuk. Oni nejsou měřítko. Já jsem svoje vlastní měřítko. Sama pro sebe. A vlastně to byl jeden z momentů tady, kdy jsem fakt na sebe byla hrdá, že jsem to zvládla tak, jak jsem to zvládla. Jsem netušila, že to ještě bylo to lehký na začátek. Tak, tak bych ráda pozdílela svou hrdost tady s tím okamžikem, který mě dojímá. Vlastně to byl i okamžik, kdy můj muž už tam na mě čekal a on je takový emočně bych řekla stálý oproti mě. A když jsem tam došla, tak se na mě vrhnul a začal plakat a já jsem začala brečet taky, protože jsem říkala, že ty debilní hory nechci nikdy už vidět a je mi to úplně jedno, že tam je nějaký Mont Blanc, teda Mont Everest a všechny ty hory a 8000, vlastně mi to je úplně fuk. A vlastně, jak jsem tam stála nahoře, tak mně přišlo, že něco mě jako donutilo se uklonit té velikosti. Bylo to větší než já, bylo to hodně dojemné. Tak tahle ta fotka i proto není tak dlouho zůstávám, že si znova užívám vlastně celý ten okamžik, kdy jsme tam společně došli. Abych to nějak uzavřela. Vlastně to není k ničemu. To, že koukám na ostatní a srovnám se s nima, tak bere energii. Mně. Ne jim. Já škodím sama sobě. Mně to nepomáhá. A myslím, že se mi tam podařilo do jisté míry tam toho nechat. Tuhle svoji věc v hlavě. A to, co jsem to obrátila, je spíš v inspiraci. To znamená, dívám se na to, jestli se mi něco líbí, co můžu dělat, v čem se můžu inspirovat. A když se přistihnu, že sama na sebe zvedám svého sebekritika, tak si vždycky vzpomenu tady na ty okamžiky, které jsou zatím ještě pořád čerství a trochu si uklidním. Máte to? Porovnáváte se někdy s někým? Co vám to dává? Co vám to bere? Kam vás to posouvá? Tady jsem vybral fotky a vlastně mě to pobavilo, že se tam mezi sebou porovnávali i nosiči. A typnete si, kolik nejvíc kilo unesli, nebo jsme viděli, že nesou na zádech. Devadesát. Skoro. 100. Ten pán na té spodní fotce tak má zhruba třetinový objem toho, co nesl ten s těma 100 kily. A měla jsem, bylo zajímavé, že to překvapilo i toho našeho šerpu, že se zastavil a fakt se s tím člověkem bavil a ptal se ho. Je pravda, že já tady z těch setkání nemám tolik fotek, protože já jsem zjistila, že přestože ty lidi byli fascinující, byli extrémně krásní v obličeji, fakt do nich byla často vepsaná historie a tíha jejich života, tak mně to vlastně přišlo hrozně neetický si je fotit. Teda do momentu, kdy si oni nezačali fotit nás, a to se bohužel stalo až na konci. Takže to vám na příště, až pojedu, tak se jich budu asi víc ptát. Tak, byla jsem u Domněny. A už jsem o tom vlastně mluvila, že jsem se bála spát ve stanu. Tohle je náš Lobuš Basecamp, ve kterém jsme byli ubytovaný, než jsme šli na tu horu, kam jsem řekla, že teda já nepůjdu. Ten strach z toho, že tam budu muset spát a jak hrozně to bude, tak mě vlastně úplně vytěsnil to, že půjdu nebo nepůjdu na tu horu. Já jsem na ní pak
prostě šla. A na té hoře jsem si uvědomila, jak vlastně nežiju v současnosti, jak žiju v minulosti nebo v budoucnosti, jak se neumím přenést do toho tady a teď a jak pořád někam utíkám. A myslím, že o tom mluvil taky Martin. Jo, jestli máme mindful nebo mindful pocity, myšlenky, hlavu. Jak to probíhalo v reálu? Noc nebyla hrozná, prostě jsme usnuli kolem 7 večer. Ve 12 o půlnoci začala vařit kuchyň, takže už se nedalo spát, ale taky začala být velká zima, takže to bylo takové příjemné s užitečným. Někdy kolem 1:30 ráno jsme vyráželi. To, co vlastně mě tam běželo hlavou, tak bylo, že to tady a teď není za chvilku, není ani zítra, není až tam vylezem, není až vyjde sluníčko. Prostě je teď. Je to, dělám teď, co prožívám a to, co bude dál, neřeším. Jak půjdu dolů, jak půjdeme, až budeme v basecampu, tak jak půjdeme dalších těch x desítek, jsem chtěla říct kilometrů, no to přeháním, bylo to asi 10, ale bylo to strašně dlouhý, protože ten den byl dlouhý, začal v 2:30 ráno a končil někdy, docházeli jsme zase s čelovkou, takže třeba 6., 7. večer. A u toho tady a teď mě došlo vlastně, že to je být tam, nikam neodcházet, ani tou hlavou. A těžký to pro mě bylo v tom, že mi bylo špatně od žaludku, protože snídaně byla kaše neurčitého charakteru, což byla trošku komplikovaná situace. Nemohla jsem dýchat, bylo to poprvé, co jsem se tam dostala do lehkého diskomfortu s dýchacím s dýcháním, ale nebylo to nic strašného, prostě jsem dýchala, jenom pomalej. Bolelo to, bolely nohy. Zároveň byla extrémní zima, až taková, že někteří až doteď pořád necítí své palce u nohou, moje tělo je velmi odolné, takže já už je cítím. Měli jsme zároveň další dva guidy, takzvaný climbing guidy, který s náma šli celou tu cestu, aby nás jistili, protože to, co jsem netušila, tak je, že oteplování globální se netýká jenom Evropy, Ameriky, ale že i v Nepálu slízá sníh dolů a vlastně povrch těch hor se zásadně a dramaticky mění. Takže vlastně ty cesty jsou víc odhalené, to znamená, jsou víc lezecí, než bývávaly a potřebovali jsme někoho, kdo ví, jak ty hory vypadají teď a ne před 6 lety. To, co ale byla nevýhoda, je, že oni vlastně běhají nahoru a dolů téměř denně a nasadili extrémní tempo. Takže já jsem vlastně v tenhle ten moment to začala vzdávat a vlastně jsem říkala, já jdu dolů, já nahoru nevylezu, nechtěla jsem jít a vlastně si to dodržím. Jo? Pokusila jsem se, pokus učiněn a odcházím. Byl ve mně ohromný vzdor, opět byl tam vztek. Já jsem to, co jsem vlastně neřekla, tak já jsem tam mockrát brečela, nejenom tady na tom výstupu, ale vlastně v průběhu toho celého, protože to nepříjemno prostě bylo velký. A v nějaký moment jsem se vrátila k tomu tady a teď a říkala jsem si, aha, to je teď? To je teď, že mi je nepříjemno. Já nebudu utíkat s těma myšlenkama někam jinam. Mně je prostě blbě. OK, je to v pořádku. A je to něco, co když bych četla, psala, tak bych si říkala, bože, co to jsou ezoterický keci, neumím to přenést. Ale to, že jsem přestala bojovat a šla jsem, fakt krok za krokem, v duchu jsem si počítala jedna, dva, tři, dejchej. A znova jedna, dva, tři, jo, bolí to, je mi zima. A šla jsem a nechala jsem to být. Tak mně přišlo, že byla vlastně ta nejlepší věc, co jsem mohla udělat. Že jednak mě to posílilo jako člověka. Zjistila jsem, že někdy máme z toho nepříjemna mnohem větší strach, než co se to jako reálně děje. A dá se to přežít. A je to posilující. V 5 hodin vyšlo sluníčko, tak tohle je východ slunce, vážení. Na Lobuš East, a nebyli jsme zdaleka ještě nahoře, ale ve chvíli, kdy vyšlo sluníčko, tak jsem sundala svou 9. vrstvu a už jsem jich měla zase zpátky jenom 8, tak jak jsem byla zvyklá, takže v tom už se dalo jít a pohybovat se.
Bylo to fenomenální. Nebyl tam moc čas koukat, co kde kolem, protože to tempo bylo opravdu velmi pomalý. To je to, co jsem říkala. Prostě to má smysl naučit se být v nepříjemnu. A já to vidím minimálně ve své práci, protože to, co se děje, tak je, že chodím do týmu, kde se lidi nemají rádi, dohadují se tam, jsou tam konflikty. A spousta týmů se to snaží vyřešit nějakou nálepkou, nějakou jako, jo, tak dej náplast, nebo udělej školení, nebo něco. A já tam s nima v tom nepříjemnu jsem. A někdy se bojím s nima. Nevím, co se tam odehraje, stejně jako oni to nevědí. Ale když v tom zůstanete, tak ty věci se nějak jako začnou odlupovat a začnou se řešit, když na to nespěcháte. A to je zase něco, co jsem si vlastně jako přinesla do toho svého pracovního soukromého života, abych tuhle dovednost posilovala a vystavovala se nepříjemným. Takže když Zdeněk říkal, že jdu znovu do Peru, Zdeňku, já už si zase bojím. A zase jsem v tom nepříjemnou, ale vlastně možná to je ta cesta, jak zvyšovat svoji odolnost. Zároveň mě to dovedlo k tomu, že když zase tady na pozadí pustím, jak jsme docházeli poslední metry na ten vrchol, že když vlastně jste v tom nepříjemnu, tak se přestáváte bát, přestáváte se tomu vyhýbat, přestáváte být obětí nějakých okolností. Ale máte energii na to začít si vytvářet nějakou novou realitu, protože jste v té realitě, čelíte jí, neuhýbáte, neschováváte se a nemůžete vlastně říct, že za to někdo může. Tak ten zvukový doprovod je trochu těžší. Dochod ryby je o něco dramatičtější než můj. A to, co se stalo v reálu, je, že jsme tam já, můj muž a Líba zhruba na 10 minut nahoře usnuli. Takže oni nás pak šli budit, aby nám říkali, a říkali nám, že to není jako OK, že spíme nahoře, že vlastně už ta vejška těch 6 něco, tak že už je jako trochu nebezpečná na ten spánek. Takže jsme se pak snažili se rychle probrat. A taková ta otázka, jo, jako co vy a tady a teď? Co vy děláte s přítomným okamžikem? Máte momenty, ve kterých nechcete být? Ze kterých utíkáte? Který chcete přeskočit? Si vždycky představím takový to tlačítko na kazeťáku, to fast forward, jo? Takový to, kdy chcete stisknout, ať ten život jede rychlejš. Ať to prostě jako přejede a už jsem někde jinde. A jaký by to bylo, když byste si toho nepřáli? Kdybyste v tom fakt zůstali naplno a prožili to. Má to nějaký potenciál pro vás? To máte na večerní přemýšlení. Nicméně, já jsem byla nahoře a uvědomila jsem si, že jsem vylezla někam a oni kolem mě nejsou ohňostroje. Já nemám radost. Já necítím vůbec nic. A tady na té fotce jsem teda vyloudila úsměv, na těch zbylých ho nemám. A vlastně jsem zjistila, že mě to nezajímá, že tam jsem. A vedlo mě to k myšlenkám, že tak, jak jsem měla do Nepálu minimálně na začátku pro svého muže, tak tu horu, tam byla jasná dohoda, že já nejdu nahoru. Ale zároveň jsem pak v nějaký moment se rozhodla, že půjdu. Ani vlastně nevím proč. Možná proto, abych mu udělala radost, možná proto, že mi tam zařvalo ego, možná, že tam bylo by to škoda. Já jsem si uvědomila, že v životě často dělám to, že poslouchám nějaký cizí očekávání. Nebo možná svoje staré očekávání. Ale že už nejsou moje. Ani ty cizí, ani ty moje minulý. Že vlastně lezu nahoru, na hory, který nepotřebuju.
Nechci. A já o tom nevím. A mám pocit, že když udělám tady ty milníky, takže můj život bude lepší. Budu šťastnější, odolnější. Někdo mě pochválí, ocení. Řekne, ty jsi šikovná, nebo ty jsi úspěšná. A zjistila jsem, že to je vlastně fuk. Že si potřebuji umět vybírat hory. Tak to bylo jako velký prozření moje, na který hory lezu. Proč tam jsem? A teď mě napadá, že možná zase lezu na nějakou, kde nemám co dělat. Ale to uvidíme v čase. Pořád se to kombinuje s tím přítomným okamžikem, jo? Být u toho jako mentálně přítomná. Otázka na vás. Který hory jsou ty, které nejsou vaše? Protože myslím, že je máme každý. Opět niterné téma pro mě. Vlastně na začátku se to jmenovalo jemnost. A pak s ohledem na poslední otázku jsem to přejmenovala na proč. Proč si to dělám? Tahle fotka je ze sestupu, už jsme sestupovali dolů, už to bylo vlastně jako docela hezký, měla jsem radost, že to nejhorší je za náma, jsem si myslela. A ono to tak úplně nebylo. Když jsme šli dolů s těma climbing guidama, tak my jsme měli původně v plánu ještě jeden vrchol, Island Peak. A oni se vlastně s tím naším guidem bavili o tom, jaká je ta druhá hora. A říkali, hele, jako je to víc náročný, jo, je to trochu vejš, ještě trošku víc tam utekl ten sníh, takže nebude to jako úplně ono. A já jsem si říkala, takže já jsem vylezla 6 000, která je lehká, tak to se škrtá, to nepočítám, to vlastně podvádím. Pak jsem si říkala, když vylezu ten Island Peak, tak to bude těžší a to už se počítá, ne? To už budu jako fakt dobrá. A pak se stalo to, že my jsme de facto celá ta naše posádka, tím, jak jsme škrtli všechny ty volné dny, tak většina lidí, nebo skoro všichni onemocněli, většina lidí brala antibiotika. Já jsem měla jenom rýmu. Já jsem jenom smrkala. Pořád. Mám jít nebo nemám jít? To byla ta otázka, kterou jsem řešila. A všechny tyhle ty věci se mě honily v hlavě. Naštěstí už jsme tam pár dní byli, takže já už jsem se sebe uměla víc ptát. A přišla ta správná otázka. Když opravdu vylezeš tu druhou horu, budeš si opravdu myslet, že jsi dobrá? Pokud jo, tak jdi. Pokud ne, tak nechoď. Nešla jsem. Tohle je třetí sedlo. Bylo to vlastně, už jsem byla strašně zkušená, myslela jsem, že to bude strašně skvělý, bylo to hrozný, protože jsme byli unavení, protože jsme neměli ty volné dny a jeli jsme z maximálních rezerv našich energií a zároveň druhá skupina, ta, která byla víc nemocná, se rozhodla to obejít. Já, protože jsem na sebe drsná, jako správná holka, co všechno vydrží, tak jsem si to samozřejmě dala. Trochu jsem toho pak litovala, ale myslím, že to ke mně patří. Kdybych se měla ptát vás, považujete se za úspěšný? Máte dojem, že potřebujete ocenění, nebo že to víte vy sami? Co vlastně dneska už děláte dobře? Co se vám daří? Co se vám povedlo v minulosti? Co konkrétního? V čem je vaše unikátnost? Co je to, co vás baví? Byly ty otázky, které mě vlastně napadaly, když jsem přemýšlela o tom, jestli jsem nebo nejsem dobrá. Protože krom toho, že to posuzuju tím, jestli jsem vylezla 2 6 000 nebo jedno, tak se mi to samozřejmě propisuje i do mého osobního a pracovního života, kdy sama sebe zpochybňuju. A vlastně je to úplně stejné jako s těma domněnkama a srovnáváním se. Ono to nepomáhá. Ono nepomáhá se sám sebe zpochybňovat. A není na myšlence chválit. A říct si, já jsem dobrý, nebo já jsem dobrá. Přeskakujem jiné téma, velmi prozaické. A to téma bych, nebo jsem nazvala pokora. A tahle fotka je z Namče Bazar. A byl to jeden z posledních splachovacích záchodů, který jsme viděli. A to, co mě tam běželo hlavou velmi silně, tak bylo, že ten výstup z té komfortní zóny je fakt po všech směrech.
A že my dneska žijeme v tak ohromném nadstandardu, který už vlastně jako ani nevnímáme. My všechno, co se nám Martin o tom mluvil, o té hedonické adaptabilitě nebo adaptaci, jo, že vlastně čím lepší, větší zážitek máme, tím se nám posouvá ta hranice, zvykneme si na to a chceme víc a víc a víc. Ale ono to přece nejde jako pořád někam jako víc. Tak já jsem si tady klesla, jo, úplně na dno. Protože tady nebylo k dispozici téměř nic. Tady to byl jeden jako z takových zážitků. Teď to možná bude trochu nechutný, ale zažila jsem to. Jsem byla tady na tom záchodě v té levé části, tak mě tam docvakla jedna věc, že to, co je na zemi, není voda, kterou splachují, ale že to je to, co stříká z nás, když jdeme na ten záchod. A že v tom vlastně jako stojím a že tam toho asi bude hodně. Nejenom jako mojeho, ale spousty všech těch lidí, co tam jsou. A že vlastně jako tady nebyla ani tekoucí voda. Jo, tady měli vodu, to je vidět vlastně tady vždycky v kyblíku, takovou jako polozmrzlou, byl tam takový nabíráček, kterým se to jako nabíralo. A to bylo všechno. Tam prostě nemají nic. Žádný vyprané peřiny, žádný cokoliv si vzpomenete. Co tam mají taky Wi-Fi, to mají všude, když si koupíte. Ale vlastně jídlo velmi skromný, čím víc jste, tím horší to je. A je tam ohromná chudoba. A oni s tím nemůžou nic dělat, krom toho, že můžou odejít. A pobyt tady v těch částech. A tady vidíte mýho muže, jak sedí s našima nosičema u kamen, a kam natopí mezi 5. a 7., jenom v hlavní místnosti. A jinde se netopí. A topí se ječíma hovnama, protože usušenýma, protože tam nic jiného natopení nemají. A takhle tam vlastně společně fungují. A mě to jako dovedlo k tomu, že když jsme potom přišli do místa, kde byl opravdu jako záchod, který byl teplej, ani nebyl, byl trochu splachovací, tak nějak jako mě to tam nějak jako přivedem, nebyl úplně standardní, ale řekněme, že se tam dalo spláchnout a fakt jako tam bylo teplo, tak to já jsem si říkala, já se mám nejlíp na světě. A snažím se to si uvědomovat, i když jsme tady teď doma, že všechno to, co máme, tak je nadstandard a že na to strašně snadno zapomínáme. A nejenom na to hmotný, ale myslím, že zapomínáme i na vztahy, které považujeme za standardní, že jsou standardně dobrý, a že to vlastně není standard, že se máme velmi dobře. A ty připomínky jsme tam měli samozřejmě cestou v podobě těch jejich hinduistických a buddhistických, protože tam jsou obě dvě ty náboženství, připomínek. A otázka pro vás je, co vlastně jako dneska už ve vašem životě je, co funguje skvěle. Co už dneska máte. A co máte, a ani si neuvědomujete, že to máte. Uvědomíte si, až když to nebudete mít. Markám na hodiny 20:55. Konec. Vypadá, že je. Ale není. Poslední kapitola, která se mě nejvíc dotkla. To říkám, že asi po 5. nebo po 6., tak evidentně to budu muset ještě si projít sama jednou se sebou. Byli jsme zpátky, jsme se vrátili do Katmandu, měli jsme tam den, kdy jsme prošli spoustu památek. A došli jsme i sem do Pašupatinát. To je místo, kde se pálejí mrtvoly. Hrozně to všichni avizovali, mluvili o tom, bylo to vlastně takový jako Luna Park, jo. Hele, to vidíš, jak to tam schazují jako do té vody a je to jako hnusné, neetický, nehumánní, jako fuj, ale to jako, jo, to je takové, jako měla jsem z toho pocit, když to ty lidi o tom mluví, že čtete Blesk, jo, že to je prostě to ono. A já jsem vlastně zjistila, že tam stojím a zírám na tělo ženy, která zemřela, a na celý ten proces a obřad, a co tam vlastně ta rodina s tou ženou dělala. A protože jsme měli sebou vlastně i guida místního, který nám vysvětloval celý ten obřad, tak nám vysvětloval, že když člověk zemře, tak tuším, že 2 až 3 dny
je v posteli, celá rodina se s ním může přijít rozloučit. Celá ta rodina potom se oblekne do bílého, nosí zhruba, myslím, že 11 až 13 dní bílé oblečení. Mají velmi přísný půst, kdy vlastně jedí de facto jenom rostlinnou stravu. Mají vyloučené ryby, alkohol, kofeiny, všechny tady ty věci. A vlastně ty nejstatečnější, ty, kteří to jako nejvíc zvládnou, tak potom můžou, a já myslím, že tady ta věda. A ta žena tam bude vidět, mně to přišlo neeticky, to zase nějak příliš jako natáčet. Tak tam bude jenom kousíček, tady vlastně je už jako spálený člověk, už tam jenom, jenom vlastně zbytky toho popela. Tam ten záběr je kousíček právě na tu ženu, kterou tam převlíkají, balzamujou ji, natírali ji tam olejema. Já jsem si uvědomila, jak to je silný, jak vlastně tomu člověku vyjadřují úctu. A vlastně tu smrt neexternalizují, oni prostě neschovávají, nezavírají před ní oči. Pro ně je to součást života. Neznamená to, že je to nebolí, neznamená to, že to jako neprožívají stejně jako my tu ztrátu. A když porovnám český pohřeb versus ten jejich místní, tak přestože si může myslet o tom schazování do řeky cokoliv, tak mě to bylo vlastně strašně sympatický. Celý, jak to proběhlo, jak to mají vymýšlen. Jo, je tam ten moment, kdy potom, když tam teda naházejí ten popel, tak mužská část těch potomků se vlastně jde jako polejt trochu tou vodou. Takže jo, asi bych do toho jako nešla ráda, ale vlastně oni takhle projevují úctu a respekt. Pro mě to byla vlastně taková jako velká tečka za celým tím naším výletem, kdy jsem si říkala, že si tam odvážím spoustu věcí a jedna z nich je nezavírat oči. Třeba před stářím, třeba před smrtí, třeba před těžkýma věcma. Stavět se tomu čelem, protože je to součást našeho života. A to už je opravdu konec. Otázka nakonec je, co vy tady chcete vlastně nechat po sobě? Kam vás vedou vaše kroky? A to je všechno. Možná. Možná 2026 bude pokračování, uvidíme. Děkuju. My děkujeme, Sandro. Jo, skoro jsem se bál promluvit, protože to bylo silné, hluboké a potřebuje to doznít. Já si myslím, že bude to ve všech, jako co tady teďka jsou, ještě doznívat, že tam byla spousta hlubokých otázek a že si nám dala hodně, jo? Jak se s nám otevřela, ukázala nejenom pěkné obrázky, ale zejména to, co se v tobě odehrávalo. Takže moc děkuju. Já děkuji vám, že jste byli svědky mého povídání, uvažování. Myslím, že bez tvojí iniciativy, abych tady mluvila, tak by to zůstalo jenom v útržkových různých zápiskách. A tohle to mi pomohlo si to vlastně vrátit. A myslím, že se k tomu asi ještě nějakou chvilku vracet budu. Takže díky za to, že jsem mohla být s váma a že jste byli u toho. My děkujeme. A tak teďka máme prostor se Sandry Děkuji. zeptat v Jo, chatu. Hanko, je tam já něco už v tady. chatu? Ano, je už tady v chatu, ale já než se pustím do toho chatu, tak já možná bych chtěla říct, že velké díky, protože opravdu celá ta hodinka byla velmi silná, velmi prožitková. A jestli to mají všichni nastaveno tak, jak já, tak teďka vnímají to doznívání a vlastně to, co v nás rezonuje. A já jsem si tady poznačila a jakoby takovou asi tu nejsilnější myšlenku pro mě, i když všecko to bylo strašně zajímavé a spousta těch, tak jak jste kladla ty otázky, pro mě to mělo opravdu smysl, ale pro mě to nejsilnější, co si dneska odnáším, je uvědomění si to, co máme a nějaká ta pokora k tomu. To ve mně teda zarezonovalo moc. To je za mě.
A teď se podíváme už na ten chat a máme tady od Simonky a teď citují: neuvěřitelně silné, hluboké, moc děkuji. Takže zřejmě to v nás rezonuje a ještě to asi chvilinku rezonovat bude. A já si myslím, že je strašně úžasné, že zrovna tohleto téma, tak jak jste to přednesla, a i tak, jak Martin hovořil o tom ovlivnění a štěstí, že to přišlo právě v tomhletom předvánočním čase, kdy nějakým způsobem rekapitulujeme, bilancujeme, těšíme se na ten čas strávený s těmi našimi nejbližšími, nebo možná i přemýšlíme nad těmi, kteří už tady s námi možná nejsou a je nám to moc líto. Takže já si myslím, že Zdeňku, a to velké díky tobě, a lepší řečníky a lepší témata si vybrat nemohl. Děkuju, děkuju, Hanko. Ale je to o tom, že ten život to tak nastavuje. Jo? Se přiznám, že jsem hledal správné řečníky a člověk se dívá často daleko dopředu a vybírá, až jsem si říkal, prosím tě, jako, co děláš? Podívej se kolem sebe. Jo? A teď Martin, Sandra, jsem říkal, to je přesně ono. Takže jsem rád, že to splnilo nejenom to, že jsme se něco dozvěděli o tom, jak to můžeme podle vědeckých poznatků sami se sebou dále řešit, jak se můžeme zdokonalovat, ale jak se na to můžeme dívat z nadhledu, co nám může dát cesta, a nemusí to být, jak nám i Sandra naznačuje, třeba Nepal, ale že ty podobné věci můžeme prožívat každý den, když se trošku zastavíme, zamyslíme a začneme víc vnímat ty signály, které nám život dává. Takže já jsem osobně moc rád. Děkuji za ty zpětné vazby, A já které se možná, tady objevují možná mám v něco na chatu. chatu. Ano. A já mám na chatu povratky. Moc děkuji. Úžasné pro zamyšlení a opravdu nějak nemám slova a přemýšlím. Obě přednášky skvělé. A je tady srdíčko. A od Eriky děkujem velmi inspirujuce. A taky je tady několik srdíček. A já možná, jak říkáš, Zdenku, a to uvědomit si to, že to nemusí být Nepál, ale může to být něco našeho současného. A já si vzpomínám na naši nedávnou cestu k našemu stromu. A to mě možná taky tak jako dostává do toho tématu. Možná já se pro kolegy, kdysi, když jsme hledali nějakou inspiraci, tak tou inspirací byl hodně strom, odkud vyrůstá, z čeho, jo, ty kořeny mají tu sílu, jak roste, jaké plody dává. Já občas na seminářích time managementu cituju Františka Kožíka, citát, který jsem objevil v jedné skautské klubovně někde v Praze, v Kobylisích. Když to řeknu volně, tak tam bylo napsáno, nemá být člověk jako strom, růst v hlubokém zamyšlení, košatět, rozvíjet větve a pak dávat všem, co jdou kolem, to, co může. Jo? Plody, ale taky stín, jo? Klid a pohodu. A tak máme svůj strom, který je nad obcí Kozlovice blízko Hukval, kde se narodil Leoš Janáček, a tam vždycky symbolicky čas od času zajdeme a přemýšlíme, proč tady jsme a co vlastně děláme, jaký to má smysl a že se můžeme od toho stromu, který tam stojí opravdu staletí, docela učit, jak odolává, když je popraskaný, je opásaný takovými kovovými pásy, aby se nerozpůlil. Jo, ale pořád tam stojí a je to takový náš symbol. Tak jenom možná tolik, co občas prožíváme. Takže máme ještě nějaké otázečky, jestli na Martina nebo na Sandru. Máme tady opět něco z chatu Ano. a Radka ještě píše, neskutečně mě naplňuje, že tak mladí lidé předávají i nám už životem protřelým, smajlík, tolik zajímavého k zamyšlení a nového. Moc díky. On je mladý jenom Martin.
Já tak ne. Ale já si myslím, že to je, já jsem byl právě domlouvat nějakou další přednášku právě minulý týden v Praze s Annou Hogenovou, která tady už dvakrát vystupovala v Lidech v rovnováze, slíbila, že vystoupí znovu, bavili jsme se i o tématu a to téma by mělo být, no, může být smysluplnost. A pokud to vyjde, tak to může být už v lednu a mohla by mluvit s naším zase známým řečníkem Honzou Maškem. Jo, o tom zase, jak Honza funguje ve svém životě, jak se udržuje fit, aby zvládal Teď se to, celý. Zdenečku, teď se to seklo, a ještě jednou to jméno, jestli můžeš. Že je předjednáno, že v lednu, 24. ledna, vystoupí Honza Mašek, vlastně zakladatel Red Buttonu, a nasdílí svůj příběh, jak on se udržuje v rovnováze, aby zvládal ty velké výzvy, které mu Red Button, ale i život přináší. A pokud to vyjde, tak buď s ním, nebo možná některý měsíc později vystoupí zase opět Anna Hogenová, filozofka, právě o té smysluplnosti. Možná i o posvátnosti, kterou se teďka zabývá, o posvátnosti vlastně každého dne a života. Takže uvidíme. Ale jenom já jsem to zmínil proto, že je to hodně o tom, že jak jsme nastaveni v té hlavě. Takže to není o fyzickém nebo nějakém počtu let, ale je to o tom, jakým způsobem uvažujeme a jestli pořád vidíme naději a smysl něco dělat pro druhé, sdílet na základě toho, že si uvědomíme, že opravdu si máme moc dobře a že by jsme za to měli být vděční a opravdu děkovat za tu možnost třeba něco nasdílet a sloužit jiným. Takže tolik možná za mě. Takže Tak na chatu nic dalšího nemáme v tuto chvíli. za mě čas se pomalinku naplnil. Máme po 21. hodině, abych rád ještě jednou poděkoval Martinovi, Sandře, všem přítomným, popřál příjemné svátky a do nového roku kus pokory, kterou si aspoň já z toho dnešního setkání odnáším, ať se nám daří a můžeme dál společně, jak to má v genech Red Button, dělat tento svět možná o kousek lepším. No, Hanka se hlásí. Ano, Hanko. Hanka se hlásí, protože máme poslední zamyšlení nebo poslední informaci v chatu a od Jaroslava. Velká poklona obou řečníkům. Vyjít tak daleko z komfortní zóny a u Martina shrnout základní pravdy do hodinové prezentace. Děkuji. Totiž všechno. Bezva, bezva. Co víc si můžeme přát před svátky, jo? Takže teďka si to užít a plně prožít. Jak ty krásné věci, tak i ty těžší, které nám do života přicházejí a patří do něj. Takže ještě jednou díky a mějte se krásně.